Ahoj, já jsem Anky a vítám dneska se u Robloxu s Vendou. A já toho Václava zabiju. Ježíš Maria, za to nemůžu. Už mě začínáte srát všichni. Právě se to točili k Vendovi. Já už to hrát nechci. Ne, samozřejmě vtip, mám to ráda, ale odsaď pocaď, když se to tak vezme. Že vlastně koukněte na to, protože to byla tak blbá smrt. Ano, koukněte se prostě ke mně na videjka o Maky, uvidíte, jak tam umře, no. Jo, prostě úplně, já tam prostě jsem celá srovnaná tak hezky a mě musí zabít a toho vedle mě, ne? Ano. Fuck. No, a takže jo. To byla prostě náhoda, no. Blbá náhoda. Jinak tady mám ty taky, ty knížky Maky, jak jsme se o tom bavili, tak jo. Nejsou vidět. Nejsou svítit teda. Nejsou svítit. Lidi, co? Nikdo nám to nepsal ještě do komentářů, což se divím, ale vlastně vám to prozradíme, jo, jsme na to přišli až teď, ale nevadí. Vlastně tyhle ty knížky, když se za ně vydáte, tak vlastně nesvítíte jako oni, takže vás většinou najdou, takže neschovávejte se za knížky, to je lepší. Jo. Jinak viděla jsem, že jste jednoho zabili. Jo, já jsem zabil jednoho, no. Jo, nevadí. Už jsme ve třech, hezky. Co pak? Nic, jenom okolo mě dva prošli teďka. Jo, tak já jdu za tebou. Běž. Nejseš ty náhodou košík, ne? No, takže pokud se vám videjko bude líbit, si myslím, že jo. Já vím, že jsou vždycky dobrý. Ne, dělám si srandu, ne každému se to líbí. Ale můžete dát like nebo komentář, jestli jste to věděli s těma knížkama. Ale myslím si, že asi jo, hodně z vás. A přijďte mi výhru. Makino, co seš? Vlastně v minulý hře, když jsme to točili k Vendovi, tak v první hře jsem byla vlastně poslední Hydr, což ha, dobře já. A radila jsem Vendovi vlastně, kde ostatní jsou. Ale bohužel mě pak jeden našel, takže taky to naprd. A jo. Už jsou jenom dva, že byla zase poslední? Makino, kde seš? A kdo ještě chybí? Nevíš? Nevím, ale řekni mi aspoň, co jsi. Neřeknu ti, co jsem. Ano, ještě je minuta, nebudu ti to říkat. Maky. Ne, ještě je minuta, ještě hodně času. A já mám málo životů. No, to není můj problém. Nemáš do všeho třískat. Tak já prostě chci vědět, co seš, tak proto do všeho třískám. Tak až umřeš, tak ti to řeknu. Jo? Se bojím, co seš, ty. A co bych tady, můžeš tady být co? Počítač. Teleskop, nebo ten mikroskop, nebo co to je, teleskop. Židle, svíčka, nebo co to je, knížky, který hned odhalíš, stoly a židle. Sedm věcí, když počítám stoly dohromady, tak máš jenom sedm věcí. Jo no, Maky 30 sekund, tak už to řekni. Jsem svíčka. Jo, a seš v týhletý místnosti? Ne. Takže jinam? Takže... Ještě si u mě ani jednou nebyl. Co? Ještě ani jednou si u mě a nebyl. Teď? Ne. Vždycky jsem viděl jenom tvůj zadek. Jak je to možný? No nevím, ještě prostě si v té místnosti nebyl. A teď? Jo. Kurňa. Jo! To si jdeš! Mám z toho radost! Byla jsem poslední. Jsem zrovna musel nakonec, tyjo. Ale nikdo, fakt nikdo do mě netřísknul. Já už jo. Dobře, já co? Hrozný tohleto s tebou. To byla super, to se mi fakt líbila. Počkáme se na druhou. A myslím si, že třeba se tak dobrá nebude. Chtěla bych být seeker, ale to si mi asi taky nepovede. A třeba jo? Třeba jo, byla bych ráda. Myslím, že bys mohla být. Ty jste, my jsme v podstatě teďko, aby jsme se přiznali, my jsme teďko s Maky hráli teďko dvě hry, no tuhletu hru hrajeme teďko s Maky, co točíme a hráli jsme ještě předtím jako ke mně, takže by teoreticky Maky mohla být nazbíraný body jakoby. No to sice jo, ale chápeš, že ty jsi ze čtyř her byl třikrát seeker. Jo no. Ze čtyř her, třikrát. Za to já zase jako nemůžu. A jinak lidi máte tady nový oby, asi to taky hodně všichni víte. Došla jsem na nejvejš. Sem. Tady jsem to nepřeskočila. Nevadí. Zase musím trénovat, nešlo mi to.
Ty mě fakt opět seš Seeker, ano, i s Adamem, ano. Zabiješ mě, no. Já, ale spíš to, na zemi. Já to fakt ale nechápu. No já taky ne. Já nevím, proč jsem furt Seeker. To už fakt nejnormální, ale... Já si to otázka. Tohle je prostě divný. No a jaká je mapa, Maki? Ježišmarja, uvidíš. Ty mi to nechci říkat. Ne. To je špatný. Já to jsem nechtěla, tohle chci. Ne, to jsem nechtěla. No, tak jdeme na to. A, tak já mám první věc, protože tady jsem se schoval úplně totálně přesně já. Jo, fakt, kde se schoval? Jo, za těma dveřmama. Počkej, takže jsi v té místnosti? Ne, já hádám. Je na vy. Remenda se minule schoval, jak zjistil vlastně s těma knížkama, že vlastně svítí, vlastně nesvítěj, tak se rychle schoval za dveře. Takže koukněte se i za dveře. Jinak, snad mám dobrou sovku, no. Spíš asi ne, tady jsem hned většinou umřela. Takže takový napred. Ah, no nevadí. No já jsem se schovával jakoby předtím nějaký poličce. Poličce, jo. Jako tak na poličce. Zrovna na té poličce tam právě byly knížky, které nesvítily, no. No jasný. Že bych si vybral tady nějaký stromeček? Do prčic. Jseš mrtvá? Ne, zabili tady člověka, který tady byl se mnou. To je v prdeli. Jenže on je tady furt ten týpek. Je tam někdo, jo? Odešel? Jseš tady? Ne. Vidím na se tvůj zadek. Ty, já nevím, kdy, vždycky kdy lžeš, nebo kdy ne. To je úplně na prd. Jo, lžu, teďka mě zabila ta holka, že co tam byla se mnou. Cípák jeden! Ne, prostě jako normální člověk mě nemůže nechat na pokoj, že jo? Ano. Koukáš po knížkách? Tady někdo se to, někdo mi píše, že prej, já se chtěl schovat jak za dveře jako kniha. Však to jsem dělal já předtím. Prej smula. Ještě dva jo, zbývají. Co je tady? Nevím. Koukáme i za dveře, je to velmi důležité. Ano. Knížky. Za dveřma nic, no. Ne no, a je takový i napad s tou židlí, že vlastně ty si myslíš, že tam nepatří, ale ona tam patří, jak ona není zasunutá pořádně. Právě. Víš, jak to myslím, že nebo je až moc zasunutá zase. Jo, jo. A schovává se někdy sem. Ty nemám nic, tyjo. Ale to jsem zkoušel, Maki. To mě teďku dost zkoušela. A nikdy jsem tam na to nekoukala. Já taky ne, ale docela by mě zajímalo, jestli by to šlo nebo ne. Ale to musíme vyzkoušet někdy. Dobře, tak to zkusíme příště někdy. Tak jo, já jdu do té poslední asi. Jako nic jiného už nám nezbývá, už mám jenom 15 sekund. Si myslím, že to spíš nedáme. Naprd. Nevím vůbec jako, kde by někdo mohl být. Nevím, třeba to je židle. Nevím. Ha, nevím. Smule, nevadím. Zkusíme ještě jednu hru. Ano. Tak jo, máme tady další hru a uvidíme, jestli opět Václav bude Seeker. Uvidíme. Minuta ticha. Nejsem. Je Terry a Ellie. Máme dvě holčiny, co vypadají úplně totožně. S rohy. Maki, našel jsem další místnost tajnou. Dobře. Hele, tuhle mapu jsme, jo, měli asi jenom jednou. No, knížky tady jsou taky, za ty se teda neschovávám. To je hustý. Takže bych se, škoda, takže bych se schovala sem. Sakra, tam nemůžu. Jsem se schovat nějak dobře. Si myslím, že jsem hodně na blbém místě, jo, ale... To už je jedno. Jako na féra musím říct, že no, ty lidi furt za mnou dolejzaj a mění se úplně za to samý. Hele, vím, že za mnou nikdo nešel. To
což jako je divný. Jednoznačně já ti můžu říct, že tady mám vedle sebe bonbony, které tady prostě neustále chodí. Můžeš mi bonbony, říct? Tady jsou nějaký bonbony. Jo, tady je jako hustý. Hezká místnost s bonbonama. A jo, viděla jsem teďka nějakého medvěda s něčím na zemi, co tam... Medvěda? Tak to nadvedím zase. Medvěda. Dobře. A teďka ho jedna holčina chytá. Jo, už vidím medvěda vzadu. No, uvidíme teďka. Já si myslím, že je to nadějné. Ale je to možná také i ztracené. Myslíš? Máš tam u sebe někoho? Já třeba mám. Jo. Já tady jsem teda jako sám a přičem je to celkem dost velká místnost. Jo. Sakra, bych to vlastně neměl říkat asi machy, co? Já tady mám oba dva sýkry. Ale myslím si, že je to hodně malá pravděpodobnost, že by mě našli, protože jsem tady jediná. Jasně, no. Ale třískají do všeho. A chce se mi kašlat. Přišel za mnou medvěd. A já tady mám nějakou míst... Jo, já mám ještě... ještě mám místnost takhle za sebou hustý. Zabili medvěda. Tady zabila medvěda, jo. Chudák medvěd. Že jo. Zas mi tady chodí bonbony, můžu říct proč? A já mám vzadu, vidím medvěda. Už máme 5 sýkrů. To začíná být drámo. Jo. Jo, já jsem na suchu. Vidíte, Venda se o mě nestará. Cože? Jo. To není pravda. Já nemocná, potřebuji furt bombat. Je na suchu. Za chvilku budu jak leklá ryba. Dobře. No, já už tady mám celkem jakože vzrušo, protože tady ty jo? bombony začaly teda běhat. A oni už po nich všichni jdou. Oh. Všichni jdou po bombonech. Mě by zajímalo, kde jsou bonbony. Já chci taky vidět. Bonbony už nejsou. Bonbony už nejsou, jo. A to bylo taky nějaký reklamní, ale ne s bonbonama. Batony už není. Jo, přesně to. Pardon, komu teďka u to uši. Ne. Ale nikdo si zatím nesežval, teda jedna dívka, ano. Ale to není můj problém. Asi tak. A další člověk u mě? Hele, Maki, 11 sekund, to dáme. Jo. Co seš? Bonbony. Ty, co běhali? Ne, ale pak kolem mě furt běhali já bonbony. Já jsem svíčka. V poličce. A... já jsem přežil. Vyhráli jsme. Paráda. Jo, super si myslím. Tahle se mi líbila se nejvíc. Úplně nakonec krása. Tady tam končíme, doufám, že se vám to líbilo, mě moc a potřebuji se napít. Už mě tam škrábem. Jo. Takže se mějte krásně a čus. Čus.